Představte si artefakt, starou, ohmatanou knihu. Je datována rokem 1658 a její stav napovídá, že přežila mnohem více než jen plynutí času. Možná byla svědkem onoho globálního kataklizmatu, který podle některých názorů restartoval naši společnost teprve před 200 nebo 300 lety. Co když před sebou nemáme sbírku mýtů a legend, ale skutečnou encyklopedii ztracené fauny? Encyklopedii světa, který byl nemilosrdně vymazán z povrchu zemského. Světa, kde se hranice mezi člověkem a zvířetem nebezpečně stírala a příroda vytvářela tvory, které náš moderní rozum odmítá přijmout. Otevřme tedy v mysli tuto prastarou knihu a nahlédněme do světa před jeho restartem. A prvními tvory, které na těchto zažloutlých stránkách potkáme, budou ti, kteří se nám až znepokojivě podobali. Hned první stránky tohoto starobylého bestiáře stírají obvyklé hranice mezi světem lidí a světem zvířat. Seznamujeme se s popisem podivného druhu opice, jejíž chování a vzhled nutí autora knihy přemýšlet o ní téměř jako o člověku. Tento tvor, zcela pokrytý srstí, byl flegmatický a podle textu vykazoval nápadnou podobnost s lidmi ve stavbě končetin a dokonce i ve výrazu tváře. Kniha jej přirovnává k divokému muži a všímá si jeho na zvíře neobvykle dlouhého života. Nejpřekvapivější je však jeho složité sociální chování. Projevoval zvláštní náklonnost k ženám a dětem, žárlil a někdy se až neodbytně dožadoval jejich pozornosti. Autor poznamenává, že tento popis byl převzat z vyprávění o svaté zemi, což naznačuje jeho reálnou existenci v minulosti. Pokud tento tvor připomínal člověka jen vzdáleně, ten následující svou jedinečnost projevoval mnohem otevřeněji. V Paříži, jak tvrdí text, kdysi žila šelma jménem Tartarin, pocházející zřejmě z tajemných zemí Tartárie. Měla velikost velkého psa, ale pohybovala se převážně po dvou nohách. Vypadala tak lidsky, že ji oblékali do šatů a dokonce ji opásali mečem. Měšťané se nemohli rozhodnout. Je to podivné zvíře nebo malý člověk, monstrum. Tartarin se choval rozumně. Na povel chodil na noc do boudy a přes den se procházel po ulicích všem na očích. Jeho hlas, připomínající tenké pištění a vyděšený výraz tváře, jen dodávali tomuto tvoru na tajemnosti a mátli každého, kdo se jej pokusil zařadit. Svět popsaný v knize nebyl obydlen jen znepokojivými dvojníky lidí. Bylo v něm místo i pro podivnější stvoření. Například pro sagina, hbité a živé zvířátko, o něco větší než veverka. Tento bázlivý tvor nesnášel chlad a živil se vybranou stravou, bílým chlebem, jablky, hrozny a fíky. Ve Francii mu říkali prostě malé zvíře. Jiné zdroje citované autorem však popisují sagina jako vousatého tvora bez ocasu, vysokého přes 5 stop, což vytváří další hádanku. Na druhém konci světa, v Americe, žilo stvoření zvané hout nebo yeti. Bylo ošklivé, s kůží chlupatou jako medvěd, ale s hlavou a tváří připomínající dítě. Na nohou mu rostly 3 obrovské drápy, každý o délce 4 prstů. Navzdory děsivému vzhledu nikdy neútočilo na lidi. Když bylo ochočené, rádo šplhalo majiteli na ramena, což bylo kvůli ostrým drápům nesnesitelné. Tito tvorové, přes veškerou svou podivnost, stále zapadali do našich obvyklých kategorií zvířat. Byli zvláštní, děsiví, úžasní, ale zůstávali součástí přírody. Čím dále však otáčíme zažloutlé stránky, tím jasněji chápeme, že tyto popisy byly jen prologem ke skutečným nočním můrám.
Obyvatelé Starého světa, ukrývající se v dalších kapitolách, už nejsou jen zvířaty. Někteří z nich byli stvořeni, aby vzbuzovali prvotní hrůzu. Při listování touto starobylou encyklopedií se noříme do světa, kde se zdá, že příroda experimentovala s formami života a vytvářela hybridy, které odporují veškeré biologické logice. Pokud předchozí tvorové vyvolávali jen údiv nebo lehké znepokojení, ti popsaní dále vypadají, jako by vystoupili přímo z nočních můr lidstva. Zde, ve Starém světě, žili skuteční predátoři, pro které člověk nebyl jen nepřítelem, ale žádanou kořistí. Ústřední místo v této přehlídce hrůz zaujímá Mantichora, tvor, jehož samotné jméno po staletí vzbuzovalo děs. Autor knihy ji nepopisuje jako mýtický symbol, ale jako reálný biologický druh s děsivě konkrétními vlastnostmi. Představte si šelmu s mohutným lvím tělem, schopnou obrovských skoků a překonávání velkých vzdáleností. Ale zatímco její tělo je zvířecí, hlava vyvolává osupění. Uši a tvář má přesně jako člověk. Oči této chiméry svítí šedě nebo se někdy zbarví do zlověstné rudé. Nejsmrtonosnější nástroj Mantichory je však ukryt v její tlamě. Trojitá řada zubů na horní i dolní čelisti, stvořená přírodou k tomu, aby okamžitě trhala maso. Obraz doplňuje ocas škorpiona, posetý jedovatými ostny, které dorůstají, pokud o ně šelma přijde. Text říká jasně, že Mantichora cíleně lovila lidi a žádné jiné zvíře si nevysloužilo titul tak zuřivého milovníka lidského masa. Bestiář se však neomezuje jen na agresivní predátory. Popisuje tvory, jejichž podivnost spočívá v jejich děsivé lidskosti. Poblíž místa zvaného Kaiforia žila masivní šelma, připomínající obří lišku, ale s nohama a chodidly podobnými mužským. Tito tvorové měli složitou sociální strukturu a pronikavý hlas. Pokud jeden z nich zahynul, ostatní se shromáždili kolem těla a vyli, jako by vykonávali pohřební rituál a oplakávali zesnulého druha. Jejich inteligence jim umožňovala nebát se ani slonů, ale vyhýbali se jiným šelmám. A v daleké zemi obrů žil Alokamelus, podivný kříženec připomínající směs velblouda a muly s krkem bílým jako labuť. Samotná zmínka o zemi obrů jako místě výskytu tohoto zvířete naznačuje, že geografie onoho světa se od té naší radikálně lišila. Fyzická hrozba je však jen jednou stránkou nebezpečí. Kniha nám představuje Lamiu a zde se horor přesouvá z roviny fyzické do psychologické. Lamia je popisována nejednoznačně, někdy jako přízrak, jindy jako dravé zvíře, schopné vzít na sebe podobu krásné ženy. Tento tvor měl podle legend zrak ostrý jako luňák. Nic se před jeho pohledem nemohlo skrýt. Záludnost Lamie spočívala v její schopnosti mimikry. Mohla pronikat do lidských obydlí, bloudit ulicemi a nahlížet do oken, špehujíc vše uvnitř. Legendy praví, že svým vzhledem mohla děsit děti a klamat dospělé. Pokud Mantichora stělesňovala hrubou sílu a zuřivost přírody, Lamia byla vtělením klamu a skryté hrozby, tvorem, který mohl pobývat mezi lidmi nepoznán až do poslední chvíle. Kniha popisuje tento svět jako místo plné nejen nočních můr, ale i jevů, které jsme zvyklí považovat za čistou fantazii. Uprostřed příběhů o krvelačních predátorech a záludných měňavcích se náhle objevuje popis stvoření, které se v naší kultuře stalo absolutním symbolem čistoty a magie. Bylo však pro lidi té doby reálné? Dokonce i autor ze 17. století, obklopen zdánlivými důkazy o existenci monster, přistupuje k této otázce s nečekanou skepsí a vědeckou důkladností.
Jeho úvahy o reálnosti tohoto tvora mohou převrátit naše představy o tom, kde končí mýtus a začíná ztracená historie. Mezi popisy monstrózních hybridů a děsivých predátorů obývajících stránky starobylého foliantu narážíme náhle na kapitolu, která nezní jako zpráva přírodovědce, ale spíše jako filozofická a vědecká rozprava. Autor činí jakousi intelektuální pauzu a obrací se přímo na čtenáře, jak na své současníky, tak na ty, kteří se narodí v budoucnu, tedy na nás. Předmětem jeho bedlivé pozornosti se stává tvor, který se v naší kultuře stal synonymem neuchopitelného snu. Jednorožec. Přístup autora k této otázce však překvapuje svou racionalitou, tak netypickou pro tvůrce sbírky pohádek. Netvrdí slepě, že se jednorožci toulají po lesích Evropy, ale ani nespěchá s jejich zařazením do říše fikce. Místo toho staví logický řetězec důkazů hodný advokáta. Provádí brilantní paralelu s jinými exotickými zvířaty. Autor rozumně podotýká: věříme v existenci slona, ačkoliv tento obr nebyl v Evropě nikdy chován a většina lidí ho viděla jen na obrázcích. Pokud příroda dokáže stvořit takový kolos s chobotem, proč jí upíráme možnost stvořit koně s jedním rohem? Pro člověka 17. století byl slon téměř stejně mytickým stvořením jako jednorožec a tento argument zní překvapivě přesvědčivě. Jako důkaz neuvádí jen zvěsti, ale materiální svědectví. Text zmiňuje, že nejzřejmější důkazy byly získány zkoumáním nalezených rohů. Pod pojmem roh autor chápe specifický kostěný výrůstek, rostoucí přesně ze středu čela. Metodicky vyjmenovává jednorohá zvířata, známá tehdejší vědě, aby ukázal, že samotný koncept jednoho rohu neodporuje přírodním zákonům. Popisuje indické býky zvané unii, kteří mají pouze jeden roh, a zmiňuje etiopské krávy purpurové barvy s rohem zahnutým dozadu. Poukazuje také na nosorožce, reálné zvíře, jehož existence dokazuje, že příroda plně připouští přítomnost jediného rohu na hlavě masivního zvířete. Tímto způsobem, pomocí analogií a nepřímých indicií, se autor snaží rehabilitovat jednorožce v očích skeptiků. Za těmito úvahami se však skrývá smutná pravda. Tón kapitoly dává tušit. I v roce 1658, v době psaní knihy, byl jednorožec již vnímán jako legenda, jako ozvěna minulé epochy. Autor hovoří o nalezených kostrách, o částech těl, ale ne o živých setkáních. Tento postřeh nám umožňuje hlouběji pochopit strukturu samotné knihy. Není to pouhý snímek jednoho okamžiku v čase, ale vrstevnatý archiv. Mísí se v ní tvorové, kteří ještě chodili po ulicích měst, jako zmíněný Tartarin, a ti, kteří zmizeli dlouho před napsáním těchto řádků, možná ve vodách oné globální potopy. Jednorožec zde vystupuje jako duch minulosti, stvoření, které lidstvo ztratilo možná navždy. Tato skepse a opatrnost ve vztahu k jednorožci vytváří udivující kontrast s tím, co nás čeká dále. Pokud existence ušlechtilého koně s rohem vyvolávala u autora pochybnosti a vyžadovala důkazy, pak existence jiných, mnohem mocnějších a ničivějších stvoření je pro něj absolutním, nespochybnitelným faktem. Nestrácí čas přesvědčováním o jejich reálnosti, rovnou přechází k detailům jejich anatomie a zvyků. Následující kapitola je nejrozsáhlejší, nejdetailnější a patrně nejšokující v celé knize. Autor popisuje tyto tvory s jistotou očitého svědka, který ví, že oni jsou skutečnými vládci starého světa. Připravte se,
neboť překračujeme práh nejtemnějšího a nejmajestátnějšího tajemství této knihy. Vstupujeme do éry draků. Otočením stránky se dostáváme do samotného středu této neuvěřitelné kroniky a otevíráme oddíl nazvaný Historie serpentoidů. Zde, v kapitole o dracích, se tón vyprávění definitivně mění. Zatímco dříve jsme mohli hovořit o vzácných mutacích či zkreslených zvěstech, nyní autor na čtenáře chrlí lavinu informací, která nenechává prostor pro pochybnosti. Pro lidi té doby draci nebyli mýtem, ale děsivou biologickou realitou. Byli stejně nedílnou součástí fauny jako lvi nebo medvědi, jen nesrovnatelně mocnější a nebezpečnější. Autor přistupuje k tématu s vědeckou pečlivostí a vyjmenovává názvy tohoto druhu ve všech jazycích, které zná. Židé je nazývali banin, Němci tarabl, Francouzi dragon a Italové drago. Tento lingvistický záběr naznačuje, že draci byli globálním fenoménem, známým každému národu od vyprahlých pouští po chladné severní hory. Geografie jejich výskytu popsaná v knize pokrývá prakticky celý známý svět, ale s děsivými specifiky pro každý region. V Arábii například žili hadi zvaní sirény. Byla to stvoření obdařená křídly, jejichž rychlost přesahovala představivost. Dokázali běhat i létat se stejnou lehkostí a jejich jed byl tak smrtící, že oběť zemřela dříve, než stačila pocítit bolest. Zcela jiná monstra obývala Etiopii. Tam draci dorůstali do vskutku titanických rozměrů, až 30 jardů délky. Tito obři neměli jiné jméno než to, které mluvilo samo za sebe. Zabijáci slonů. Nebyli to jen predátoři, ale dominantní druh schopný lovit největší savce planety. Často se sdružovali do skupin po 4 nebo 5, splétali ocasy jako kotvu, aby svedli boj s gigantickou kořistí. Indie je také popisována jako království největších draků. Někteří z nich dorůstali 20 loktů. Indičtí draci se dělili na bažinné a horské. Bažiní byli rychlí a neměli hřebeny, zatímco horští se vyznačovali masivností, pomalostí a majestátními hřebeny na hlavách. Ale asi nejznepokojivějším faktem pro evropského čtenáře je zmínka o dracích žijících v bezprostřední blízkosti civilizace, v Alpách. Autor tvrdí, že na jižních svazích těchto hor žili tvorové o délce 50 loktů, schopní se volně pohybovat v jeskyních a soutězkách. To boří stereotyp, že monstra žijí někde na konci světa, byla přímo tady, v samotném srdci Evropy. Vnější vzhled těchto tvorů je popsán s detailností hodnou anatomického atlasu. Dozvídáme se o rozmanitosti jejich forem. Křídlatí i bez křídlí, mající nohy nebo plazící se jako hadi. Jejich barevná škála se pohybovala od černé a červené až po zlatavě žlutou. U některých druhů se šupiny leskly jako vlna a pod bradou jim visely vousy, dodávající jim vzhled starých mudrců. Zvláštní dojem dělá popis očí. Hořeli ohněm a lovci často riskovali život, aby draky zabili kvůli drahokamům, které se údajně nacházely v jejich očních bulvách. Někteří jedinci měli trojitou řadu zubů, připomínajících kli divočáka, a tlamy byly tak široké, že mohly polikat ptáky za letu, vtahujíce je silou svého dechu. Jako nezvratný důkaz reálnosti těchto tvorů je uváděna historická epizoda s Alexandrem Velikým. Během svého tažení do Indie objevil velký vojevůdce v jeskyni draka o délce 5 loktů, kterého místní uctívali jako posvátné zvíře. Prosili dobyvatele, aby jejich božstvu neubližoval. Když pak drak, vyrušen přítomností armády, vydal ohlušující řev,
vyděsil celé Alexandrovro v bojích zocelené vojsko. Nikdo nemohl rozeznat jeho skutečné rozměry, vidět byla jen hlava, ale samotný její pohled a zvuk hlasu stačili k tomu, aby zaseli paniku mezi tisíce vojáků. Tyto popisy ohromují svým naturalismem. Před námi nestojí pohádkové postavy, ale složitá, nebezpečná a vysoce organizovaná zvířata. Ale ještě neuvěřitelnější se v této kronice zdá to, jak tato všemocná, pancéřovaná a smrtícími tesáky vyzbrojená stvoření interagovala s lidmi. Kniha odhaluje, že nebyly pro lidstvo jen zdrojem smrtelné hrozby a objektem lovu. V některých případech mezi člověkem a drakem vznikalo pouto, které nelze vysvětlit pouhým instinktem. Stávali se přáteli, ochránci a dokonce, jakkoliv to zní podivně, milenci. Při přechodu k další části tohoto úžasného historického dokumentu narážíme na fakta, která definitivně boří stereotypní představu o dracích jako bezduchých strojích na zabíjení. Autor knihy, jako by chtěl nastolit spravedlnost, nám odhaluje zcela jinou, nečekanou stránku života těchto tvorů. Ukazuje se, že ve starověkém světě existovaly regiony, kde lidé a draci koexistovali v udivující harmonii, připomínající vztah člověka s domácími zvířaty. Zejména je popsána situace v Makedonii, kde se vyskytovaly speciální, ochočené druhy draků. Tito tvorové byli tak integrováni do lidského života, že je ženy krmily z ruky jako běžnou drůbež a malé děti si s nimi beze strachu hrály a dokonce jezdili na jejich šupinatých hřbetech. Tento obraz, dítě objímající draka, se nám dnes zdá jako fantasmagorie. Ale pro kronikáře z roku 1658 to byla zdokumentovaná součást každodennosti určitého regionu. Kniha jde ale ještě dál a vypráví příběhy o hlubokém citovém poutu, které mohlo vzniknout mezi člověkem a plazem. Jedna z nejdojemnějších a nejtragičtějších legend uvedených v textu vypráví o drakovi, který vzplanul nevysvětlitelnou láskou k mladíkovi se zlatými vlasy. Šelma, jejíž přirozenost by zdánlivě žádala jen krev, se chovala jako oddaný přítel. Pravidelně k tomuto člověku přilétala, něžně se dotýkala jeho tváře a lízala jeho zlaté kadeře, aniž by mu ublížila. Lidská závist však tuto idylu zničila. Příbuzní mladíka, vedeni strachem nebo žárlivostí, ho zabili. Když se drak dozvěděl o smrti přítele, propadl zuřivosti. Vrátil se, aby vykonal krutou pomstu a zničil vrahy, načež podle pověsti zůstal u těla zesnulého a oplakával ho jako člověk. Tento příběh dává monstru duši, schopnou žalu a věrnosti, což činí obraz minulosti neuvěřitelně složitým a mnohorozměrným. Téma mezidruhového přátelství pokračuje příběhem o chlapci, který našel a vychoval malého draka. Když šelma vyrostla a stala se příliš velkou a nebezpečnou pro život ve městě, bylo nutné ji vypustit do divočiny. Uběhla léta, z chlapce se stal muž a jednoho dne, když procházel lesem, padl do léčky banditů. Na jeho volání o pomoc odpověděl vládce těchto hvozdů. Drak na svého zachránce nezapomněl. Bleskově se snesl z nebe, rozehnal a zničil útočníky a poté, poznaje svého dávného pána, opatrně ho vzal a odnesl do svého doupěte, kde mu zajistil bezpečí. Tato svědectví nás nutí přehodnotit samotný pojem monstrum. Autor knihy, savšak objektivním badatelem, nás vrací i do drsné reality své doby a uvádí příklady, které pro něj byly téměř současnými zprávami. Popisuje případy z Evropy 15. a 16. století, kdy draci byli zdrojem neštěstí. Zmiňuje rok 1499, kdy obrovský drak proplul řekou středem města Lucern, což pozorovali stovky měšťanů.
Vypráví o létajících hadech v Německu v roce 1543, jejich škousnutí byla nevyléčitelná. Jsou zde i děsivé zmínky o tom, jak draci trávili vodní zdroje. Poblíž jednoho německého města se šelmy koupali ve studni a každý, kdo se z ní napil, zemřel, takže pramen musel být zasypán kameny. V jiném případě drak při přeletu nad městem za jasného slunného dne svým ohnivým dechem nebo žárem těla 3krát způsobil požáry, které obyvatelé nemohli uhasit. Tato pro rok 1658 moderní svědectví vytvářejí děsivě hustý obraz světa. Draci byli všude. Na nebi nad Německem, v řekách Švýcarska, v lesích Francie. Kniha poskytuje desítky, ne-li stovky potvrzení jejich existence. A zde, v kulminačním bodě vyprávění, vyvstává hlavní, ohlušující otázka. Pokud tito mocní, inteligentní a po celé planetě rozšíření tvorové byli realitou teprve před několika staletími, kam zmizeli beze stopy? Proč pro ně v našem současném světě nezbylo místo ani v zoologických zahradách? Jak se stalo, že civilizace na své sousedy na planetě zcela zapomněla a odsunula je do říše pohádek? Odpověď na tuto otázku může být mnohem strašnější než jakýkoliv drak a vrací nás zpět k teorii oné globální katastrofy a restartu, kterou jsme naše pátrání začali. Zavírajíce poslední stránku tohoto starobylého foliantu zůstáváme sami s děsivým tichem a otázkami, jejichž rozsah přesahuje veškerou fantazii. Celý ten neuvěřitelný bestiář, který nám prošel před očima, od rozumných opic po titanické draky, nás nutí podívat se na historii naší planety novýma očima. Pokud připustíme, že autor z roku 1658 nelhal a neblouznil, ale pečlivě zaznamenával realitu kolem sebe, stojíme před nutností vysvětlit nejzáhadnější zmizení v dějinách biologie. Kam se poděli tito vládci nebe a země? Odpověď se možná skrývá ve srovnání geografie popsané v knize s moderními stopami globálních katastrof. Vzpomeňme si, kde podle textu žilo nejvíce největších a nejnebezpečnějších draků. Byla to Afrika a Indie. Autor zmiňuje Etiopii jako domov 30-jardových zabijáků slonů a indický subkontinent jako sídlo gigantických horských a bažinných hadů. Pokud se na tyto regiony podíváme dnes prismatem alternativní historie a geologie, ukáže se podivná zákonitost. Obrovská území Afriky jsou nyní mrtvé pouště, skrývající pod nánosy písku ruiny neznámých měst. Indie je zase plná archeologických záhad, včetně starověkých textů popisujících zbraně ničivé síly a oblasti s nevysvětlitelně vysokou úrovní zbytkového záření. Mimoděk se vkrádá upírská hypotéza. Možná, že záhuba draků nebyla přirozeným procesem vymírání. Mohla to být válka. Vyhlazovací válka, v níž bylo životní prostředí těchto tvorů doslova vypáleno spolu s nimi. Tato myšlenka nás vede k finální, patrně nejznepokojivější teorii. Co když ona potopa nebo kataklizma před 200–300 lety, o kterém tak často mluví badatelé alternativní historie, nebyl náhodným přírodním jevem, ale cílenou čistkou? Představte si starý svět, obydlený tvory s inteligencí, magickými schopnostmi a fyzickou silou převyšující veškeré lidské technologie té doby. V takovém světě by lidská civilizace ve své současné technokratické podobě prostě nemohla vzniknout. Jak stavět města, továrny a železnice, když se z nebe může kdykoliv snést tvor schopný spálit osadu jedním dechem? Jak rozvíjet mořeplavbu, když se moře hemží leviatany schopnými překousnout loď vedví?
Je možné, že pro vytvoření našeho bezpečného, předvídatelného a nudného světa, v němž se člověk prohlásil korunou tvorstva, byla nutná totální exterminace konkurentů. Draci, mantichory, lámie a další relikty minulosti byly příliš nebezpeční, příliš nekontrolovatelní a příliš mocní pro novou matrici reality. Byli zničeni, vymazáni z povrchu zemského a zbytky jejich velikosti byly vytlačeny na stránky pohádek a mýtů, čím se reálná historie změnila ve folklór. Žijeme ve sterilním světě, jakési rezervaci pro lidi, z níž byli odstraněni všichni predátoři vyššího řádu. A tato kniha z roku 1658 není sbírkou fantazií, ale možná poslední zprávou o vykonané práci. Inventurou odcházející přírody, sepsanou na ruinách staré epochy, předtím, než byl list historie definitivně otočen. Čím je tedy tento ošuntělý svazek ve skutečnosti? Plodem bohaté fantazie talentovaného umělce 17. století, který se rozhodl pobavit současníky strašidelnými příběhy? Nebo je to přeživší fragment vědění o reálném, ztraceném světě, který byl zničen pro náš klid? Detailnost anatomie, zvyků, geografie a dokonce psychologie těchto tvorů hovoří pro reálnost popisu. Příliš mnoho detailů, příliš málo rozporů. Díváme se na tyto kresby a čteme tyto řádky s pocitem mlhavého poznání, jako by nám genetická paměť šeptala, že nebe kdysi opravdu nepatřilo letadlům, ale okřídleným obrům. Odpověď na tuto otázku si musí každý najít sám. Ale nyní, když známe obsah těchto stránek, nelze se na známou historii dívat stejnýma očima. Svět byl jiný. A možná je takový, jaký je nyní, jen proto, že někdo rozhodl, že už v něm pro draky není místo.